konečně si na to video kliknu. Že ti to ale trvalo, jak pá bez sraní. Tak teď si sedni, čum a hlavně se z toho neposer. Čau ty lidi, jmenuji Gilmák a já vás vítám u dalšího videa z hry Shakes and Fidget. Jsme na postavice na U10, kde se podíváme na pokračování. Teď je aktuálně neděle, vy tady to video vidíte v sobotu. Takže je to o 5 dní zpoždění. Každopádně je to zpoždění z toho důvodu, protože jste si sami odhlasovali, že chcete videjko do 20 minut s tím, že bude vycházet každý den. A k tomu vám můžu říct jednu věc. Všichni členové, kteří si platí členství za 59 korun, tak všechny ty videjka vidějí už dopředu o týden. Takže video, který tady to vyjde, tak oni vidějí už tu neděli nebo v pondělí. Takže doporučuji si koupit člena, budu za to za prvý rád a za druhý budete mít tady ty výhody. Tak a my jdeme rovnou na to, protože na konci vlastně u posledního videa, který jste viděli vy ve čtvrtek, tak jsem skončil na 215. levelu a my se tady teď podíváme na to, co bychom mohli zdolat. Takže mám tady připravený SF Tools, kde to SF Tools začínáme běží, protože tam je nějaký 97% šance. Dobrá. Takže tady trošku to tady teď porozdáme. Dobře. Já se musím podívat u té věže, jestli mám vůbec jako šanci tady to dát. Jste 32. Pardon. To je tak, když nespíte skoro. Tak se zase točí, svět se točí, točí, točí a voda padá, padá dolů z mých očí. Na tuhle tu holku Alenku říši divů. Kurva, máme 33%, tak proč jsem jí nedal? Dobrý, už je dole. Ty vole, ale my jsme to mohli pošnout až do prdele někam. Ty vole, kam až to dám? Do 40, pak tam jsou dva inťáci. Takže do 40 si to tady dáme. A pojď. Cože, nemám místo, tak si dáme leda hovno. Nevadí, počkej. Počkej, vole. 253, 270. Rozeberem. Pásek nemáš ani, ty vole. Nemáš pásek a děláš machrat, ty vole. Dobrý, a co ještě mi padlo tady? Nevidím, mám tři místa, jo, jenom. To na tom jsem jako výbordelně jsem na tom, úplně výbordelně jsem na tom. Tak, tady mi za chvilku dojde quest, ale já bych potřeboval stěnej klíč. Doufám, že mi dopadne ten dobře, tak. Tak počkej, ještě musíme zase tu věž do 40 prej. Říkali 40, proč to tady nejde přes ten enter do prdele? Jasně. Takže prsten, inteligence, berem. Rozeberem, berem, rozeberem, 1044, rozeberem. Zbraň pro kunikundu, má 567 a tahle 572, rozeberem. Věžka. Ten má, to je 36, jo? Tak ten měl 12%, tenhle má 10. A pak jsou ještě dva, který mají fakt hodně. Jako další má 54, další 46 a další 38, takže ještě ty tři dáme, tady ty. Už to mačkám enterem, když to má do prdele zase místo. Tohle můžeme rozebrat rovnou, pásek taky. Co tohle má pro Máru? Má 226, tahle má 225, takže dobrý. No a ještě věž, co tam máš na té věži, pojď. Helma pro, to bylo kunikundu a boty pro kunikundu. Helma 268, tahle má 270 a boty jsou stejně na piču jako tamto. Dobré, tak to bychom měli. Nějaký goldíky jsme si tady vydělali a teď se podíváme na to, co tady dáme normálně, jako víte co. Co nám dá i nějaký expy. Tak, nepříliš kousavý drak ve světlém světě, to je on. Mého srdce šampion. Jdeme na něj. Má 9,07%. Sami dál. Silák. Tak to asi podíváme, jaký tam jsou šance, dračí hovno. Dračí srdce. Pojďte se na ten film. 5%. Procenty dost, ne, si myslím. 5,44 dokonce. Je dole. Dobrý. Tak, tohle už nedáme, ale máme tady kouzelno Filu Jintru,
Kosem na fila, Jindra. A Jindra tady, kosem na fila. Jindra má přes 5%. A hnedka za ně Triskač Panty Raider a ten má 5,58. Takže teď bychom měli dát dva. Dva úplně na pochotu a tenhle by nám měl dát 219. Kosem na fila, Jindra by nám měla dát 219. Pojď, ty vole, ale umři hlavně. A zbraň? Já jsem viděl tu zbraň. A ty skáš Panty Raider má hodně podobně, 5,58. Pojď, Hromy Blesky, ty vole, musíš to tam vykouzlit všechno a dát 221 a kousek. Možná do půlky by to šlo. Pojď ty kouzelníku jeden. Ty vole, další zbraň! Holy moly, co to je? Co vám je, chlapci? Tohle vypadá ale naducaně. To vypadá hodně naducaně. A já udělám tohle, chlapci. Tohle. Počkej, já nejdřív udělám tohle. Jo, je tam klíč a je od stínýho, super. Tak ještě jinak. Protože mi tady potřebujeme dát to stíný. Ježišmarja, tady budu sbírat věci, které jako nemám na ně sílu. Nití drahokamů. A co on má za zbraň? 404, tohle je 458. Ty vole, zbraň pro Marka. 1030 a 1044, jo. A tenhle má jakože soket, takže tady do té nemusím dělat soket aspoň, ale můžu ji takhle rozjebat. Tak dobrý, co tady můžeme udělat? Mohli bychom něco prodat. Co se dá prodat? To je za miliony. Prodám ty boty zatím. Možná potřebuji fakt místo jako. Tak, stínej. Pojď, kamaráde. Já vám pak ukážu. Něco. Co? Já jsem dal dva? Když jsem dal dva? To budou dva staty, ale menší armor, ale má dost armor, takže dáme tohle, boty, 277, 268, vynětí drahokamů, dáme to do zbraně, sice to je úplně jedno, ale pásek pro Kunikunda a bodky pro mě, hele, takže se podíváme, Kunikunda, teď jsem jí dal novej, tak to nevadí. Co ty máš za boty? 223 a já mám 267 a tyhle si jsou 277. A mají jako hodně podobný armor. Mají 10 statů navíc, no. Co tam je za to? Za gem. Tak to dáme změnit runu. Vynětí drahokamů. A tady máme co? 327. Jo. Takže já vám teď něco ukážu. Vynětí drahokamů. Ne, počkej, ještě ne, ještě vám to neukážu. Ještě chci dát jeden level. Dobře, ale to nebude určitě z tohohle. Co rukavice? Máš nový, že? A tam jsem udělal náhrdelník, že tam máme. Tohle bude těžší. Jasně, dva krámu nech 300 tisíc, ty vole. Proč ne, že? Dobrý, je dole. 223. Další rukavice. Dobré, ty jsou dobré pro mě. Jo, ty můžeme, jako já bych je stejně prodal, taky aspoň hodím sem. Tak a teď potřebuju tohle, vynětí drahokamů. OK, kolik to má? 2%. Tak, tady mám 327, to dám sem. A tady mám 300. A to dám, kam bych to mohl dát? Ať tomu dám místo té výdrže nahoře. Dám to místo výdrže nahoře. A protože já teď tady mám toto. Dostali jsme tady drahokámek. A 335 je dobrých. To je přijatelné, i když tady mám už větší, že jo, 340. Ale dobré. Máme to na plus 3. Teď to dáme taky na plus 3.
Vesty nemám, rukavice jediný nemám. Dobrý, dobrý, a já se teď jdu podívat, co tady můžem dát. No ale počkej, já ještě rozdělím staty. Takhle. Necháme tak 2-3 miliony, necháme. 2. To budou stačit. A ono rozdělím to celý. Tak. Ukaž to. Stahují se data. Všechno. Vykrádáš hrobu 36%. Ve věži máme Sandmana, který má taky velkou šanci. A klacek Van Helsing 0,47 na 4%. A dokonce už i Peťa Pasák má šanci. Toto je dlouhá řada ilů, to si strč do zadku. To se nikdo nedává. Takže půjdem na tohle. Kolik má? 36%. Tam má něco podobného. Jako moc na XP zatím, ale dobré. A co tady máme za ten náhrdelník? 270. Mám lepší. A furt tu držbu, tu kvalitu, že jo? 1, 2, 3, 4, 5. Dobré. Jdeme na klacka Van Helsinka. Ten dá 226. Mohl by dát 226. Kousek mu chybělo. Co tam dal? Přívěšek 235. 228. 228. 238. Prodám. No ale počkej, Poklackovi je co? Poklackovi je... Koma Commander 1,6. A tady nám vyhledat Gimmy. A jdeme na Tornáda. Tornáda by teď mělo taky popadat, si myslím, dobře. Už nemám místo, že? Mám další prsten. To se ho můžeme prodat. Tohle taky prodáme. Máme teda 3 místa, jo? A když tady už jsem se dostal na nějaký limit, ale asi ještě ne. Ještě furt to jde. Tak, 3 místa. Zase ten přívěšek, ty vole, ty si děláš prdel. A dobrý, aspoň to dává dobrý goldy. On to dává XP jak blázen. Teď bude level. Teď. Nemá místo. Ne, nebude level, ještě chvilku to potrvá. Tohle nebyly úplně ideální věci. Kolik dostaneme, když... 323 tisíc goldů. Bez itemů. Level, pojď. Level. Dobrá. 227, už to trošku jako bolí, ale... 289. Ty vole, to je dobré, to berem. Vynětí drahokamů. Dáme to na plus 4. Tak a teď baboráť, já potřebuji nový rukavice, určitě potřebuju. 227, tak se zkusíme podívat na něco, jestli něco padne. Helma, na vše, potřebujeme na 300 ty nejlépe. 480ková zbraň. On nemá rozpil, je na všechno, nelíbí se mi. No ale pásek už by mohl být, no ale tenhle je jenom za goldy, ty vole, a nemá vůbec armor. Ježíš, 284 a to je 18 statů. Ale jako není to za moc goldů, jo? Je to za hodně goldů. Boty mám zrovna nový, ty vole. To je 7 statů, na to seru. Rukavice bych potřeboval, ale ne tyhle. I když ušity na vše jsou skoro lepší, než ty, co mám na sobě. Boty další, pro změnu. Můžeš myslet vážně už, ne? Ty
Všechny druhy bot mi dej, ty vole. Ti chybí ty na všechno. To je. Dobrý, co nám nějak zaseklo. Zbraň 480, ta nemá vůbec rozptyl, ale. Hezky. Ty berem. A ještě mám dokonce lepší armor než ty, co mám na sobě. Tak dáme je rovnou na... Máme na plus 5. Dáme všechno na plus 5. Všechno, co můžeme, dáme na plus 5. Cenový, jakože. Tohle nebudu měnit. Helmu možná, jo. Pásek možná taky. Vidíme to ještě takhle, brnko ne. Ave Maria. Ale pásek. Jo, ten je dobrý, ale ten je hodně dobrý. Teď ale přemýšlím, že jsem si posral to, že rukavice 1, 2, 3, 4, 5 neposral, dobrý. Tady ale musím změnit runu. Větší drahokamu, tak. Zpět. To by zatím mohlo stačit, ne? Podíváme se, co tam můžeme zdolat. Oj, to jsem chtěl aspoň 230, ale bude to ještě těžké. Bude to těžké. Co tam je? Věž na tu seru, Koma Commander 3,24. Pak už je to všechno hodně špatný. Takže světlý svět, Koma Commander 3,24. Asi se ten dá 2,5 levelu, že jo, takže... Na věžku teď kašlu, tu dám zítra. Potřeba rozebírat zase itemy. Pojď, Koma Commandere. Bude se toho neboj a prostě umři. Hezky. Ty vole, zdálo se mu to, nebo zase tam byla zbraň? Ne, prsten. Teď se tady nechám. 229,5. No ale za Koma Commanderem už je co? Tam je ten, ne, Ben Utrhoves, nebo co tam je? Jo, Hrubián tam je. Na toho asi budu potřebovat už lepší zbraň. Tak zkusíme ještě tornádo protočit. Jestli dáme aspoň do 230 levelu. Já mám plnej, vole, jsem zas. Prodám mi tohle. Všechno prodám. Potřebuji peníze, potřebuji money. Můžu malo peněz, máma. Nemám peníze. Pojď. Nemám peníze. Bude epic, ne, někdy, vole. Nebo už byl, v proběh, jo. Ty vole, pásek, chápeš, že jsem teď dostal jako novej. Jako vypadá dobře, ale je mi k hovnu. Tak pojď, ještě jednoho šmůlu potřebujeme. Máme 230. Dobré, 230 level tady padlo. Takže to tady ukončíme a podíváme se potom v dalším videu. Já tady zkusím protočit, jestli mi padne klíč do 3 pokusů, když ne. Tak na to kašlu. Tak jo, díky moc, že jste došli až sem. Mějte se krásně, nezapomeňte, kdo chcete vidět videjka dřív, můžete si pořídit člena 59 korun. Je to úplný hovno. Tak jo, díky moc, mějte se krásně a čau!